Nebylo? Uvěj se ještě, jakou já mám tady. Tužku. To je polystyrenové? Ty to bych asi nepochopila. Lubo, co ty máš lice? Ale to není složka. To je hadí. Černá. Tak to chci aspoň tím provázkem pravlič, ne? No, máme tady! No, já nevím, tady v ní debil. Ne, to bylo na tom, na těch rohách. Ne, já budu držet složku, říchu. Máte paní Šokolá? Kniha života je důležitější především. Kniha života? Ano. Zapam tělo panel. Tak jsem si vytáhl panely do kapušu, já budu ostravit. Aha, jo, panely. No. A chcete nám? Nevím, jestli přesně tak, ale možná podobně. Jož? Jo. My si zkusíme to, kde máš tu hvězdu? Do těho tu knihu říchu. Čete. Dáme. Kurence. Tak, jestli už Vánoce jsou tady, Vánoce jsou tady, ty vidíš to kouzlo lesa, ty kolem nás. Výborně, výborně. Tak, jestli můžete nabídnout. Vidíte, je, máme tu čerty, jeden čert. Jeden čert, když není potřeba. Není. Jsou všim, bez říchu všichni. To ještě knihu říchu, kluci. Větší máme knihu říchu. Nebo nějakou výplatu třeba. No, to taky, jaké slovička. Malé výplaty, podnesem do pekla. No, tak něco aspoň, nebo jako basničku nebo... Básničku, jo. Cokoliv. A když budete natáčet to. Ano, písničku. No, to už žádné. Na zamrzlé ulici hrají si dva mrazíci. Jeden skáče v závěji. Je tady paní, mě pan ředitel? Pan ředitel, ty tam... Pan ředitel šel nevyrobil. Jo, on šel pryč. A pan ředitel nevyrobil. No, tam nesu. Vy do ní, ty potom už nic nevíš, to máš, vidíš, to je... Váha nějaká. Ne, to je no. Prasné, tady tohle. To pane Šesták, je tady jediný pan ředitel. Bych potřeboval, ona asi nám nevytačí všechno karta, jestli máš nějakou. Není, je dole před fabrikou. Zase nejsi na pracovišti? Žený pozemišťané. A hned v úvodu bych si vás chtěl tak zeptat, jak vznikl vůbec takové ty průvody svatého Mikuláše? Protože tu historii není Gelmer. Ano. To tady není, ale. Je tady Gelmer? Je tady Gelmer někde? To není. Gelmer to není. Tak legenda svatého Mikuláše je, že svatý Mikuláš ve svém rodném městě dostala, v tom městě se dostala jedna rodina velké nouze šlechtického původu, v níž otec, který neměl na věno pro své tři dcery, chtěl proto prodávat jejich panenství. Mikuláš, aby je uchránil do údělu prostituce a zbavil je bídy, tak za noční tmy jim hodil do okna měsíc a z penězi jako dostašující věno pro první dívku. A to též udělal ještě u zbývajících dvou. Takže z tohoto můžete vidět, že svatý Mikuláš byl velice známý svou cností pro milosrdnou lásku. Takže, teď začne básní nějakou. A paní Marku, dáme tu knihu hříchu. Ano, tady, co nesu? Pan Marek jméno, Marek Kníček. Počkejte, to bude... Jejda. Vlevo role. Jejda, čekuji zraky. Marku, tak se pořádnou písničku nebo básničku, abys to tím pročínil. To je tolik stran? No, to mě ještě nezapadlo. No Marku, jak budeš se náma do pekla, jako? Tady s čertem, ne s náma, ale s čertem pojď do pekla. Co, Marku? Tak jo. Do pekla? Tak čertem, jenom za sebou. Levo role. A stup si. Já si to nevlezlo. Tak aspoň na mě máme. Vykup se. Určitě umíš nějakou básničku. Je to? Já se tam půjdu. Na
příště tam bude... Příště to bude něco tři, ale to budou tři vásničky, jo? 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 Mám vždycky ještě. Tak. Tak Marku neřekneš, jo? Tak nic, tak Honzo. Tak dále tu máme... Jan Veselý. Jan Veselý. Levo dole. Tak ukaž tu hruzu. Ještě ho vyzeraky. Yeah. Tak. Říkej. Jakou básničkou písničku? Tady je konec. Prosím. No. Nezná to by vydání. Tak co? Nechlo nebo básnička? Já zpívám sama. Písnička by nebyla. Žižmeje, Panasák tu není. To je hrozné. Máš blbou knížku. Tak díky, ještě se stav ten zaplak. Víš? Já jsou ty bobi vidět. Tak poroče. První otázka taková. První otázka. Kdo mi odpoví na otázku, jak vznikl svatý Mikuláš? Proč se vůbec slaví tady svatý Mikuláš? Proč Mikuláš anděl, jak se k tomu vůbec chodí? To věděl, to je jako odměnu. Co jsi se pýtal? Jak až aby uchránil od údělu prostituce, tak je zbavil bídy. To je nějakou pěknou básničku v angličtině. Co máš slovo. No, no. Zpívej jenom jako básně řekni asi o něm. Ale zpívej. Čerce nikoho nevím, co to je. Pojď, Mine! Lubošu, ty transkujete. Ne, ještě transkujete.